Takže čus lidi, mé jméno je Starfix6xl a já vás vítám u tohoto nového videa. Já jsem se rozhodl, že budu asi natáčet let's play z Minecraftu. Už jsem tady napsal Minecraft LP, to LP jako let's play, kdo by nevěděl. No a my už můžeme dát vytvořit nový svět rovnou. Ježiš. Jo, to je blbý spawnovací místo. Dobrý, ty vole. Ty vole, jak jsem se pokusil plavat v lávě, ono mě to tam spawnulo takhle blbě. Ty vole, tak to bylo vážně těsný. A museli jsme se spawnout zrovna tady. No to si ze mě děláš. No to je jedno, něco lepší než nic. No tak už se dáme ráno do těžení stromu. A doufám, že aspoň ještě dneska budeme mít nějaký baráček. Já vlastně ty baráčky asi moc stavět nebudu, já se spíš budu skrývat teda v jeskyních, protože já tady neumím nastavovat wind pointy a kdo by věděl, jak v normálním Minecraftu nastavovat wind pointy, teda jestli to vůbec jde, tak mi řekněte, ale já to vážně neumím. Takže já ty wind pointy potřebuji, abych mohl dělat různé výpravy a přitom abych nestratil barák, že jo, no. Kdo to neví. Tak rovnou už tady máme 3 ovečky, krásně na postýlku. 8krát jí bouchnout, protože kdo neví, tak má ovce a služilo to. No a jsme v prdeli. Tak nahoru vyplýtvám si skoro všechno dřevo, no proč ne? Do prdele. Vážně skvělý, blbá ovce. Ale máme tady rovnou 4. Vy si myslíte, uděláme si černý polštářek? Ne, vtip. To nejde, ono se obarvovat postel. Ale je to škoda. Kdyby si šlo obarvovat postel, hele, ale možná, že to jde. Ale jenom peřinu obarvovat. Hele, ale to bychom mohli vyzkoušet. Místo červený si vzít třeba žlutou, tady. Jo, to by nebyl tak blbý nápad. A žlutou smíchat tady ze zelenou, hele, schválně. Jde to vůbec smíchat žlutou ze zelenou? Aha, já vlastně na to, abych to potřebuji bone meal. S tím se nedělám. Agrověc to jde, tyjo. Tak se aspoň rozdrtíme pampelišku. Hele, obarvíme si krávu. Tak neobarvíme. Tak kdyby měla jenom ty žlutý fleky nebo tu žlutou kůži to. Ale to je škoda, že se nedají obarvovat věci. Jako je například postel, teda krávy, zombíci a tak dále. To je škoda, ale to by bylo to je docela vtipný. Tak fajn. Zbylo nám 9 dřeva, no. Tak koukám, že o dřevo je nouze hnedka na začátku, tak to jsem zvědavý, jak to bude vypadat, až budeme v pokročilým tom. Tu postel si vezmu jenom. A jaká si rovnou vyzkouším, jestli to bude fungovat. Ne, tak takhle to nefunguje. Ještě si můžeme zkusit, jestli to bude fungovat, a vy víte jak. Kuty. Tak postýlku a obarvit, no tak to nefunguje, no. Škoda, sakra, já nechci mít žlutou postel, no tak žlutá postel je lepší než, teda červená postel je lepší než žádná postel, že? Ale já si stejně myslím, že ji nebudu používat skoro vůbec, protože, že jo, ono vlastně, já spíš si budu užívat to dobrodružství, hlavně v noci. Ale jako tu první noc, to ještě ji asi budu používat. Já asi spíš budu chodit na monstra, až budu jako v takovém tom pokročilém videu, tak aspoň 4. nebo 5. nebo 6. videu. Tak pak už teprve začnu točit na monstra. Koukám, že je tady hodně kráv, tak toho využiju a pozbírám co nejvíc kůže to půjde. A udělám si alespoň něco, tak třeba, nevím co. Zdechni, krávo, zdechni. Ne, dobrý, tady 3 kůže, no. A tak
Ježiši, kam zdrháš, kam zdrháš? No tak cípni, kráva blbá. No, hurá. Ve vodě jsou teda mnohem čipernější. No tak zdechni krávo. Ježišimarja. No, co? Mám tu kůžičku, jo, jenom 5 kůží. Hele, další kráva, hele, to je docela dobrý. Já potřebuju aspoň kůži na brnění a na čepici. Jako na čestku a na čepici, no. Žešumne. Co? No, žádná kůže, vážně děkuji ty krávo. Míru milovnou nechci, ne, aspoň normální. Normální je to, jo, normální je u mě maximum. Lehká je pro mě, co to? Proč mi... Ne! Jo, už je to dobrý. Jsem asi omylem máčknul F1. A kde je ta kráva? Tady. A tady je další. Jsem měl míru milovnou hru. Já používám hlavně míru milovnou, protože nechci, aby na mě útočili monstra, ale někdy, když je to let's play, tak by vás mohlo bavit to zabíjení. Že oni zabíjejí mě, ne že já. Ale doufám, že hnedka v prvním díle nechcípnu v noci, to by mě docela nasralo. Na čestku ještě nemám. Na to je potřeba 8 a já mám jenom 6. Výborně. Výborně, Starfix, výborně, ty vole. Do prdele. Shit. Můžeme si teďka zaměřit na jeden úkol. Na získání třeba hodně papíru. No víte proč, můžeme si sestrojit nějaký deníček a pak tam napsat něco. Těm, co na tomto ostrově byli. Teda pokud to vůbec ostrov je, ale vypadá to tak trochu jako ostrov, ale není. Tak zdechni už. To jsou vlastně 4 dřeva v jednom, že jo? No to je jedno. Další. Se mi hodí. Nebo vlastně nehodí, ale... To mi je jedno. Malý experiment. Škoda, že to neexistuje jako v tom. Já měl kdysi, no v podstatě kdysi, no, ale měl jsem verzi 1.7.2, jenomže já jsem si ji vymazal po malém incidentu s takovou zásekanicí. Já jsem měl v Minecraftu i módy, hrozně moc módů. A ono se mi potom kvůli tomu zasekal Minecraft úplně brutálně. A pak se stalo to, že vlastně jak se mi ten Minecraft zasekal, tak se mi už pomalu i nechtěl spouštět. Tak já jsem udělal tu nejzoufalejší věc, kterou jsem kdy mohl udělat. Odinstalovat si ten Minecraft. A pak jsem se ho marně pokoušel zase nainstalovat. Ale marně, jo. Doopravdy. Já jsem se ho snažil nainstalovat po všech čertech, ale pořád mi to psalo, že nemám nějakou blbou licenci. Já jsem se to snažil udělat hrozně moc dlouho, až pak jsem jednou šel za kámošem, jako jmenuje se jeden kluk, jmenuje se Tadeáš Sosna, a on říkal, že nejspíš firmu Mojang odkoupili nějací jiní lidé, kteří si prej ty jejich hry už hlídají, takže vlastně si ty hry nemůžete jen tak stáhnout, jak chcete, ale musíte mít takovou licenci, za kterou si musíte zaplatit. Jo. A na to jim teda seru. To radši mít peníze, než nějakou hru. Sice je to jedna z nejlepších her, jenomže zase jo, prostě.
Prostě radši bych měl spíš ty peníze, než hru. Peníze vám totiž v dospělosti, že jo, pomůžou. A já sice mám Minecraft, ale za prvý jenom 1.5.2 a za druhý mám Minecraft Launcher. Což znamená, já bych vám to ukázal, jak se to jako zapíná i. Ono se to vlastně zapíná tak, že se vám tam ukáže, že máte jenom napsat jméno. Ale ono se mi tam napíše, že když si chci stáhnout nějaký mod do Minecraftu, tak mi to tam vlastně napíše, že nemám něco FML, nebo co to je, že nemám nějakou funkci FML a ta funkce FML je potřebná ke stahování modu. Tak já ji nechám stahovat půl hodiny, nebo ještě díl, tak strašně moc to, strašně dlouho. A já to jednou nechal instalovat i den a pořád nic. Jo. Pořád se to prostě nechtělo zapnout. Pořád tam bylo 0%, prostě. A, takže kožená tunička. A zbyly mi jenom 2. Škoda, že nemám 4. Už bych si měl najít nějaký přístřešek. Mám totiž docela málo dřeva a tenhle přístřešek by mohl stačit. Hop. Je barně vyspaný a nikdy žádná monstra. Jenom se najím. No ty vole. Já už jsem si ty vole myslel, že je to zombík. Ale co by tady že ho dělal? Ale chobotnice. No i když tu potřebujeme na toto, že jo. Zdechni ty. Zdechni. Jedna zadělená. Zdechni, už nemám skoro nic. Nahoru, výborně. Tuhle si ještě zabiju, protože sice toho nebudu potřebovat tolik, ale počkat. No. Sice toho inkoustu nebudu potřebovat tolik, ale co víte. Kdybych náhodou tu knížku vypsal, tak by to mohlo být. Takže už mi chybí jenom peříčko a kůži mám. Takže už mi chybí jenom peříčko ze slepice a můžu mít svou vlastní knížku. A akorát, že ten problém je, kde sakra vzít slepici. Kůže je tady docela jakože to, že jo. Počkej, proč to nemám na sobě? Tady mám jenom tak pro ozdobu. Ale počkám. Ne, já jsem debil. Já jsem tam vlastně to zahodil to, že jo. Já jsem debil. Já jsem si to neuvědomil, že to budu potřebovat. Ale ne, jak jsem tam zahodil to, ne. Ty dvě žlutý barviva jsem teď mohl mít žlutý obleček. Krásný. O, víte co, zabijím kdyby náhodou. A navíc budu potřebovat ještě ty alespoň bodky. O, už mám 4. A ještě jednu kůžičku. Kůžička. Já si ještě vykraftím boty, to mi bude stačit. Jap, to mi stačí. Takže mám 6 kůží a botičky, ježišimaria. Botičkovi. No jo, měl bych si už někde najít nějaký přístřešek, abych zase nemusel spát na nějakém ostrůvku. Tak fajn, tak jdeme. Ach jo. Dá se vůbec vykraftit mapa? Si teďka vážně nejsem jistý. Tak asi ne, no. Jsem doufal, že se dá vykraftit mapa. Ty logo, tady je sugarcane, že by se dali rozdávat. A hub taky koukám. Hele, piggies!
Škoda, že se nedají obarvit na zeleno, pak by na ně určitě všichni ptáčci, co by tady byli, lítali. Víte co, ne, Bad Piggies. Quick. Ale ono se na nich vlastně dá jezdit, jedno bych si mohl táhnout, kdybych měl laso. Vlastně ono je jenom v 1.6.2 a v 1.7.2. Ale víte, co je docela škoda, že tady není že tady nejsou koníčci. Slyšeli jste to taky? Zombíci. Pryču, ale já se těch zombíků vyhýbám, dokud nebudu mít to. Nějaký pořádný zbraň. Počkej, teď já nemám dřevo skoro, já tady okolo něj pořád probíhám, jako kdyby ho vůbec nepotřeboval to dřevo. Počkejte chvilku. Pak jsem zpátky, sorry, ale musel jsem něco tady vyřídit s mamkou. Tak já teda vytěžím tenhle stromeček. Ty boga, já tady okolo toho dřeva pořád procházím, jako kdyby to byl jenom vosk a přitom ho potřebuju jako sůl. Mám jenom 2 polena. Ach jo. Tak jo, vezmeme si dřeva, máme 36. To se dá. Konečně Vánoce. Co? Já se tak strašně těším. Za prvý, protože není škola, za druhý, protože budu každý den natáčet videa, protože na ně budu mít čas. Už se na to nemůžu dočkat. A pozítří k nám navíc přijede můj kámoš a spolu budeme možná taky natáčet videa, anebo spolu budeme kalit Call of Duty 5. Jedno z toho. Call of Duty 5 mimochodem natáčet nemůžu, kdyby někdo chtěl vidět, protože je to zase přes celou obrazovku a navíc je to ještě ke všemu na PlayStation, takže 2x ne. Kdo poslouchal moje první video, tak ví, že mě to nefunguje, že mě prostě ty hry přes celou obrazovku prostě mi nějak blbne obraz u nich, že prostě pořád bliká blbě, je prostě černý ten obraz a na něm jsou napsaný něco, že unregistered hypercam 3 nebo tak něco. Já vůbec nevím, co s tím je, jo. A když tam napíšu i to, jo. Hele, pampelišky. A zombík. Kde ty vole? Bych toho chůju zabil, kdybych měl meč. Hele, lesík. Jo, mě začaly bolet záda, jak jsem nahrbenej. Hop, máme 4 a můžeme si to barvit věci. Takže botičky, to jsme chtěli, ale obarvit jsem je chtěl. Takže botičky obarvený, kožená tunička obarvená, čepička obarvená. To bychom měli. Výborně. Hop, vypadáme dobře. V tom docela. A jo, docela pěkně. Počkej, ono je to i zevnitř žlutý, hej, to jsem nevěděl, že ono se to celý jako vytexturuje do žluta. Já myslel, že je to jenom takovej prostě, jakože je to jenom zvenčí takovýhle. Počkat, se něco podívám? Ne, jo, dobrý, to jsem si myslel. Součástí mýho skinu je taková ta textura těch sluchátek a já jsem si myslel, že prosakujou skrz tu čepici. Jako bug. Že se prostě probagovávají skrz to, no, skrz tu čepici. Ale to by byla vážně škoda, kdyby se skrz to probagovávali. To vážně ti tvůrci vypracovali docela dobře.
Hele, asi jsem našel něco, kde bych mohl dočasně bydlet, anebo vůbec ne. Asi spíš ta druhá možnost. Tady by se mohlo dočasně bydlet. Jenom tady to zazdít, aby semka nemohlo žádný monstrum, tady to taky zazdít takhle a tady. A dál a semka bych si jenom dal crafting table, semka postel, semka pec a bylo by to pec, potřebuju. Na to budu potřebovat krumpáč. A jelikož jsme v survival modu, tak budu potřebovat i meč. Takže si vezmu toto. Krumpáče jdeme krumpit, takže 1, 2, no prostě budu krumpit. Pořád kolem sebe. A do prdele. Už slyším zombíka, někdy pode mnou bude určitě jeskyně. A nebo vedle mě. Spíš je ta druhá možnost. Takže už si přestanu kopat vedle sebe. Protože já bych docela nerad na tu jeskyni narazil. Protože ať je ta jeskyně cokoliv, je v ní monster jak na sránu určitě. Teda sorry, že jsem sprostej, jenomže vážně jako... Já nevím. No ty vole, ono zase začíná noc. A jsme v prdeli. A do prdele. Ti zombici se tady budou spawnovat docela v hojném počtu. Takže klikám. Klikej! Hop. Uf. Jakmile se to dotkne těch... Dělej! Jo. Dobrý. Hele, oni určitě jsou ti zombíci tady. A nebo tamhle. Jedno z toho. Jo, aha, oni jsou tamhle, no tak to je v pohodě. Teda doufám, že to je v pohodě. Tamhle někde jsou. Jaká zase vedle mě někde, oni jsou tady všude snad. Tady je hrozně moc lidí. Jenom doufám, že na tu jeskyni nenarazím, ty vole. Hejka najednou. Maf, zombík. A dobrý, to už je snad poslední uhlí. Jenom tady ještě. A tady. Tady koukám, že o to uhlí zatím moc velká nouze není. Železo zatím vykopat nemůžu. Výborně, takže mám pec. A do řiti. Já už mám dřevo. Ježíš. Teda tyčky, dřeva mám ještě hovno. Dřeva mám ještě strašně moc. Tyčky nemám. To je jedno. Ach jo, takže nechám to takhle. Ne, já nevím, jak to mám dát, jo, takhle. Takže, já si to tady uspořádám. Co potřebuju v inventáři? Potřebuju hlavně náčiní a jídlo, takže tohle nepotřebuju tady mít. Takže ani tohle nepotřebuju tady mít. Takže potřebuju tady mít tohle a tohle. Jo, tohle všechno tady potřebuju mít, nic jiného. A proč to tu postel, kdyby náhle nastala noc? Ty vole, já se tady úplně děsím svých vlastních kroků v téhle hře normálně. Do prdele. Teďka najednou spadnu do nějaké jeskyně, ne? Ty vole, tady je tohle železa. Já normálně asi přestanu kopat, jestli tady bude ještě to železo hodně tam nebo hodně dolů. Protože já se tyhle bojím, že narazím na jeskyni. No to si ze mě děláš prdel. Ono je tady toho železa ještě tolik. Jakmile uslyším nějakýho zombíka, tak ho teď mizí.
Výborně, a mizí moc. To vypadá úplně prokletě, ty vole. A začíná mi docházet žrádlo, potřeboval bych zabíjet. Prasata, krávičky a tak dále. Počkej. Ježiši Maria, tady jsme se spawnuli. Takže my jsme udělali akorát docela dost velký kolečko takhle okolo tohohle, jo. Ježiši Maria, my jsme taky lemplové. Takže jdu tam tím směrem. Nebo spíš tam tím, tudy jsme nešli, nebo jo? A nevím, kudy jsme šli a kudy jsme nešli. Jo, tudy jsme nešli, takže... No, půjdeme tudy zase, pokusíme se jít přes poušť, snad tam na něco narazíme. Mimochodem, já možná budu půjčovat kanál občas jednomu mému kámošovi, jmenuje se Zbyněk Zeman, a ne, že si budete dělat srandu z jeho příjmení, protože je to můj vzdálený příbuzný. A občas mu budu půjčovat svůj YouTube kanál. Pokusíme se teda zítra, nebo možná o víkendu se pokusíme založit jeho YouTube kanál. A pokud to nevyjde, tak si bude holt občas půjčovat ten můj. Ale já si myslím, že si ho bude muset půjčovat jenom o víkendech, anebo o prázdninách, což bude tenhle, no vlastně o prázdninách. To by mělo jít v pohodě, zítra už mu snad ten YouTube kanál založíme. Ale, no, jo, měli bychom mu už zítra ten YouTube kanál založit. Snad to vyjde a bude taky jeden takovej ten. Akorát, že ten problém bude, že asi bude moc natáčet videa jenom u nás, protože on vlastně nemá Hypercam, jako nemá žádný program na natáčení videí a neví, jak se stahuje. Já mu celou dobu říkám, ať se podívá na nějaký video. Já mu řeknu, ať se podívá na to video, nebo mu to říkám přes tohle video, aby se podíval na nějaký video, jak se ten Hypercam stahuje, protože ono je to jako docela jako lehký, protože on je tam, když napíše Hypercam 3 na YouTube, tak hnedka to první video tam a tam je v popisku videa jako odkaz na stránku Hypercamu 3. No a vlastně to je vše, no. Tady pozabijím zbytek prasát. Počkejte chvilinku. Počkat. Momentík. Jenom jsem tady dal další video na YouTube, jak postavit mučírnu pro Endermany, ale na to si počkáte, až to tam najede. Teda je to za 900, cože? Ty vole, děláte si ze mě snad prdel. Pojďme minutku. No, takže jsem zpátky. Potřeboval jsem si jenom něco zařídit na tom YouTube, protože se, ty vole, 900 něco minut? A to je video mimochodem dlouhý sotva. Ani já nevím, tak 8 minut, jo? To je 8 minut dlouhý video, to, co jsem natáčel. Tak to mě teda pěkně ošidilo.
Hele se, kostička, pejsku. Hele, ale to není tak blbý nápad. Ale zase není tak blbý nápad si udělat oběd. Vezmeme si něco k snědku. Nepotřebuji. Uděláme si něco malého k snědku. Takže nejdřív si vykraftíme mističku. Tak, čas k obědu. Jedna houbička, druhá houbička a houbičková polívčička. Jep. To by mohlo stačit. Tuk. Ale jo, naše první zabitý monstrum. Sice to není takový hurá, úspěšný, ale zase to no. Já si myslím, že by tohle mohlo být už všechno z tohoto videa. Já se s váma loučím. Doufám, že se vám video líbilo a no zatím čus.